Milí diváci, posluchači a posluchačky, vítejte při sledování Handy žurnálu. Věříme, že vám i dnešní vydání udělá radost. Třeba se o to postará hned první pozvánka na zámek Loučeň. Jedná se o čtvrtý nejnavštěvovanější zámek v České republice. Navíc se jedná o soukromý zámek, který je mimo jiné zvláštní tím, že průvodci provázejí veřejnost v dobovém oděvu. A pozor, přístup do expozice je bezbariérový. A po romantické podívané na zámku Loučeň zabruslíme do oblasti vojenské. Ukážeme vám bunkr Jordán, který se využíval i při natáčení filmu Obecná škola. Jedním z celoročně přístupných a prohlídky umožňujících zámků je zámek Loučeň. Je to barokní zámek, který se nachází v městysu Loučeň v okrese Nymburk. Jako jediný v České republice se věnuje šlechtickému rodu Turn Taxisů, kteří zde žili od počátku 19. století. Součástí zámku je také kostel na nebevzetí Panny Marie. Areál je chráněn jako kulturní památka České republiky. Celý zámek byl rekonstruován a od roku 2007 je opět přístupný svým návštěvníkům. Protože zámek patří soukromé firmě, odlišuje se ve spoustě věcí od státních zámků. Největším rozdílem je zřejmě to, že je otevřený po celý rok. V zimě se zde dokonce probíhají speciální zimní prohlídky zámku. Prohlídky zámku vedou vždy zdejší pracovníci v dobových kostýmech a vystupují jako původní majitelé zámku, knížecí rodiny Turn Taxisů. Menší expozici mohou navštívit i lidé na vozíku, jelikož se nachází v přízemí zámku, které je bezbariérové. Těšit se můžete také na speciálně zaměřené prohlídky. Noční prohlídky s bílou paní Loučenskou, čokoládové prohlídky a další. Areál Loučeň však není jen zámek. Součástí je také zámecký hotel Maximilián, zámecké apartmány a domeček knížete Alexandra. V těchto prostorách se mohou návštěvníci zámku ubytovat a prožít opravdovou noc na zámku. U zámku se také nachází rozlehlý anglický park, který má evropskou specialitu. Je v něm postaveno 11 labirintů a bludišť. Díky těmto stavbám byla obohacena i česká slovní zásoba o nové slovo labirintárium. Loučeňský zámek nabízí řadu nevšedních zážitků. Jeho působivými interiéry provází návštěvníky kostýmovaný průvodce a jeho výklad dokáže zaujmout i děti. Projděte si zámek s knížetem, kněžnou nebo s knížecím komorníkem a vyslechněte si příběh z doby, kdy na zdejším zámku žilo panstvo. Naše republika je plná bunkrů a opevnění z doby světové války. Většinou jsou v pohraničí. V Brdech ve středních Čechách najdeme bunkr Jordán, který je ve vnitrozemí a leží na úpatí hory Hloupák. Byl postaven v roce 1936 a od roku 2016 je kulturní památkou. Jeho stavba přišla na 884 tisíc KČS. Srub je určen pro palbu jedním směrem. Je podobný jako ostatní bunkry na severu Čech. Strop bunkru je silný 200 cm, čelní stěna má tloušťku 225 cm, je dvoupodlažní, což většina bunkrů není. V horním patře je strojovna a filtrovna, stanoviště velitele a telefonisty. Spodní patro bylo určeno pro posádku, zemní telegraf, proviantní sklad či jímka odpadních vod. Po válce byl srub opraven a byl využíván ke zkouškám nových zbraní. Známý je i z filmu Obecná škola z roku 1991.
Nyní je bunkr Jordán často navštěvován turisty a milovníky vojenské techniky. A nyní následuje pro změnu exkurze do světa dopravních prostředků. A tak vám ukážeme, odkdy začal jezdit první autobus a jak probíhal jeho vývoj. Na závěr se přesuneme na poloostrov Kamčatka v daleké Ruské federaci. Handyžurnál. Informace, zajímavosti. První autobus začal jezdit v Praze začátkem minulého století. Přesně 7. ledna 1908. Spojoval malou stranu s Hradčany. Byl zde prudký kopec a o rok později došlo k nehodě. Na 15 let byla autobusová doprava v Praze zrušena. Dříve jezdila po Praze Koňka trasou, jakou známe z dní městské hromadné dopravy. Ovšem úplně první autobusová linka, i když soukromá, jezdila z Frýdlantu do Horní Čeladné do Hutí. V letech 1904 až 1905 ukončila Praha provoz Koňky a tak koně nahradila elektřina. Mezi Malou Stranou a Hradčany měla stát lanovka, ale nikdy nebyla postavena. Autobusová stanice měla 9 zastávek. Doprava autobusem se provozovala od 6 ráno do 22.15. Jízdenka přišla na 20 haléřů. Došlo i k prodloužení trasy až na Křižovnické náměstí. Vozy byly pro 8 pasažérů a místo pneumatik byly plyžové obruče. Poslední nehoda se stala roku 1909 a autobusy skončily svou jízdu po Praze. Autobusová doprava se sem vrátila až v roce 1925. Dnes má Praha více než 200 městských linek. Nejdelší linka má skoro 58 kilometrů. Nejkratší 1,45 km. Přes Malostranské náměstí minibusová linka dodnes připomíná historii dopravy v Praze. Kamčatka je ruský poloostrov na Dálném východě. Je geologicky aktivní, jsou tu četné gejzíry, vřídla či kyselá jezera. Na Kamčatce je celkem 160 sopek, z toho 29 sopek aktivních. 19 sopek se také nachází na seznamu světového dědictví UNESCO. Turistická sezóna je od června do září, kdy jsou denní teploty od 15 do 30 stupňů. V Abačském zálivu je v létě možno se i koupat. Pobřeží Tichého oceánu je často bičováno prudkými dešti, v nížinách jsou zase obtěžující komáři. Kamčatka byla původně málo osídlena kmeny Itelmenů a Koriaků. V 17. století sem přišli Rusové. Nejvýznamnější výprava byla vedena Ivanem Kamčatským, po němž je i pojmenován tento poloostrov. Domorodé obyvatelstvo mělo stejný osud jako američtí indiáni. Žije tu asi 400 tisíc obyvatel, většinou jsou to Rusové a Koriaci. Kromě samotné Kamčatky jsou obydleny i Komadorské ostrovy a ostrov Karaginský. Pokud byste se chtěli podívat na tuto krásnou a drsnou zemi, nedostanete se sem jinak než letadlem. A nezapomeňte, kromě lidí zde žijí i medvědi. Návštěvou krásné, ale i současně drsné Kamčatky končí toto vydání Handyžurnálu. Aby i příští vydání vyšlo opět za 14 dní, o to se rádi postarají členové našeho realizačního týmu. Opatrujte se, přátelé, a přejeme vám pěkné dny. Ahoj!